Já tě zdravím, milá duše, a děkuji ti, že jsi se mnou. Já jsem si dneska vyžádala takové speciální video, v kterém bych chtěla mluvit trošičku o mužích. Já doufám, že se na mě teď ženy nebudou zlobit a že ani žádným způsobem neurazím muže, ale chtěla bych nám ženám něco připomenout. A to je vlastně tak trošičku nastínit ten mužský svět. Ono je možná trošku zvláštní, že zrovna žena bude mluvit o tom mužském světě a já doufám, že se mi povede přesvědčit mého manžela, aby se mnou společně natočil jedno video, protože je to taky velice zajímavý člověk a především je to ten element muže, že jo, takže snad jednou se mi to povede, ale zatím jsem tady jenom já. A chtěla bych vlastně nastínit trošičku ten mužský svět, a abychom si uvědomili pár faktů, jo, protože ona je vlastně skoro pořád, kam se podívám, řeč jen o těch ženách, jo, pořád se vlastně řeší jen ty ženy, ta jejich energie, ta jejich podstata, jo, a podobně. Já vím, že ty ženy jsou takové citlivější a mají k té spiritualitě blíž než ti muži, jo, ale pojďme se i na to podívat, na ten mužský svět trošičku jinak a pojďme si ho malinko jinak představit. Jako první bych chtěla, abychom si uvědomili jednu věc, a to je vlastně tlak matky a otce vlastně na chlapce, na malé chlapce, jo. A tam je potřeba si uvědomit, že vlastně co ta maminka chce po tom chlapci, jo, aby byl citlivý, aby byl hodný, jo, a prostě a chce ho mít takového v té citlivosti. Když to ti tatínkové vlastně toho chlapce zase vedou k tomu, aby byl odvážný, jo, aby byl prostě sám sebou, prostě aby byl tvrdý, jo, aby to byl chlap, jo, a chlapi nepláčou prostě, jo, a podobně. Takže otec ho vychovává vlastně v té tvrdosti. A teď ten malý chlapec vlastně stojí mezi těma dvouma rodičma a neví, co si má vybrat, takže už vlastně vyrůstá v jakémsi zmatku. A nedej Bůh, aby tam vlastně i byly ty vzorce, jakože, jak říkám, chlapi nepláčou prostě, jo, a chlap se vždycky musí o všechno postarat a chlap musí zajistit rodinu, jo, a musíš být silný a tvrdý a bránit se sám prostě, jo, a nikdo ti nepomůže a podobně. Tady těch nastavení a těch vzorců je na ty chlapce kladeno mnohem víc vlastně, než na ty děvčata, když jsou malinké. Samozřejmě, že jsou i děvčata, které vyrůstaly v nepěkné rodině, ale já bych se dneska především chtěla věnovat těm mužům. Jo, takže vlastně už tam v tom malém věku je na ně kladeno velká spousta věcí a takový jakýsi důraz, jo, jak to vlastně by mělo vypadat s tím chlapcem, až vyroste, jaký muž by z něho měl vyrůst, jo, a jsou k tomu někdy až jakoby tvrdě vedení, jo, a ať už je to vlastně to, že se na ně stáhne i ta ruka, jo, a někdy i mnohem horší věci, jo, a ono ty mnohem horší věci jsou některé právě, že ty slova, jo, kde vlastně slyšíme, že právě chlapci nepláčou, jo, a buď tvrdý a musíš se umět bránit, jo, a počkej, až vyrosteš, budeš muset zabezpečit rodinu, jo, a budeš prostě se muset o všechno postarat a všechno vydržet, jo, a nesmíš projevovat svoje city, jo, protože ten, kdo projevuje svoje city, tak je měkkej, jo, takže tohle je vlastně jedna věc. A ono, když se vlastně podíváme do těch minulých životů, do těch karmických vazeb, jo, a plynutí a podobně, tak jak tam vlastně v těch minulých životech žili ti muži, jo. A to vlastně v tom, že zase, jo, ať to byly nějaké války, do kterých vlastně ti muži ani nechtěli, jo. Takže tam byly prostě strachy, jo, nemoci se vlastně jak si jakoby projevit, jo, a oni už to mají nastavený v tomhle životě. Nesmíš se projevovat, nesmíš říkat své pocity a city a podobně, že jo. Ale já se vrátím zpátky k těm minulým životům, jo. Tam oni to měli hodně zatížené i tím, že se museli postarat o tu rodinu, museli vlastně donést to jídlo, jo, a museli tu rodinu ochránit a museli bojovat, jo, a museli být agresivní a tvrdí, jo, tam vlastně na žádné city se nesmělo hrát, jo. A tam prostě byla taková ta necitelnost, jo, ochrana, zodpovědnost, zabezpečení, jo, nebojácnost, odvaha, síla, to všechno ten muž vlastně musel mít a musí to mít vlastně i v tomto životě a v tomto čase, jo. Což vlastně znamená, že ti muži vlastně chodí do práce, jo. Dejme tomu, že třeba chodí do práce a je na nich kladeno vlastně takové to, musíš donést ty peníze, aby si zabezpečil tu rodinu. Žena, která vlastně ví, jaké je to donést domů peníze, zabezpečit tu rodinu, že je to vlastně jenom na ní, tak teďka bude vědět, o čem mluvím, jak je to těžké prostě
vydělat ty peníze prostě tak, aby všichni byli spokojeni, aby všichni měli všechno, jo. A ono tomu muži těch peněz do finále moc nezůstane, že jo, protože ona to schlamsne vždycky ta rodina, jo. Ale tady jde i hlavně o ten myšlenkový pochod vlastně, o tu zátěž, o ten jakýsi batoh, v kterém je vlastně napsáno musíš, jo. Takže o ten pocit, o tu myšlenku, já musím zabezpečit tu rodinu. Nejde o to, jakou muž práci vykonává, jestli je těžší nebo je míň těžká a podobně, ale spíš jde vlastně o tu jakousi myšlenku, o ten pocit, já musím zabezpečit tu rodinu. Jo, o přebírání vlastně té zodpovědnosti, že když domů nedonesu ty peníze, tak to nebude dobré, jo, tak prostě všichni prostě budou nešťastní, budou trpět, jo, a prostě už můj táta to tak měl nastavený, že jo, že muž se prostě musí postarat o tu rodinu, aby nebyla v bídě a podobně. A ono sami moc dobře víme, že kolikrát je právě ten pocit to, co nás dokáže táhnout dolů, jo. Není to to, že bychom zvedli, jo, 30krát prostě nějaký kámen, ale spíš ten pocit, ta myšlenka, ta zodpovědnost, jo. Ráno musím vstanout, jo, a musím to udělat, jo. Musím jít do té práce a večer přijdu vyčerpaný, jo. Ještě tam mám třeba ženu, která na mě hubuje, která mě neobejme, nepochválí a podobně. Je třeba si uvědomit, že vlastně tak jako my ženy chceme slyšet tu pochvalu, prostě, že jsme krásné, úžasné a dokonale, báječné a ty nejlepší, tak ono to chcou slyšet i ti muži, jo. I ti muži vlastně jakoby mají to srdce, mají to duši, jo. A nezapomínejme na to, milé ženy, je obejmout, pochválit, jo, a poděkovat jim vlastně, že o nás pečujou, že se o nás starají, že nám dělají tu ochranu, jo, a že vlastně jsou s námi, jo, a že vlastně nás tolerujou i v těch našich náladách a podobně, jo, protože ono, když se vlastně podíváme na ten mužský a ženský svět, jo, tam je to někdy až jakoby úsměvné, ale někdy to úsměvné není, že jo, že prostě muž se zeptá prostě ženy, jako co ti je, a ta žena mu řekne, no nic mi není, ale ten muž vidí, že té ženě něco je a teď chudák prostě přemýšlí půl hodiny, jestli něco neprovedl a zase je to vlastně to nastavení matka, otec, prostě tam jako když žil prostě ten malý chlapec, který prostě dumal nad tím, co jsem provedl, že ona vlastně se takhle tváří, jo, a že se takhle chová, ona říká, že jí nic není, jo, ale stejně to vidím, takže oni vlastně mě necháváme v jakýmsi takovém zmatku a oni chudáci potom v tom všem tápou, jo. Takže nejenom, že vlastně jsou na ně nakladeny ty životní břemena, ale ještě jim vlastně jakoby moc nedopomáháme někdy, jo, aby se v nás vyznali ti muži, že jo. A oni se nechcou hádat, jo, oni chcou prostě svůj klid a pohodu, jo. Takže oni vlastně vždycky, když si to tak vezmeš, tak chcou opravdu ten klid, tu pohodu a tu ženu, která je obejme, pohladí, hezky se s nima třeba pomiluje. A když jim ještě dobře uvaří, tak to je úplně to nejlepší na světě, co může být, jo. Ti muži nejsou nároční, to my ženy jsme malinko náročné, že jo. Malinko víc než ti muži. No jak které, jo, ale je potřeba taky si nastínit tu mužskou stranu. I ten muž chce být krásný, oni chodí do posilovny, oni běhají, jezdí na kole, jo, a říkají si, taky mají ty svoje myšlenky před tím zrcadlem, jsem dost pěkný, jo, jsem zajímavý, jsem atraktivní, mají úplně to stejné, co máme my ženy, jo, není to tak, že prostě, že muž prostě je bezpocitový, jo, nebo bezmyšlenkový a podobně. Ba naopak, oni to mají o to těžší, že vlastně oni se s tím nemůžou svěřit, protože to tak mají naučené. Oni mají prostě naučené, že když projevím city, tak jsem slaboch, jo. Ale pojďme prostě se jich zeptat, jako miláčku, jaký jsi měl dneska den a jak se cítíš, jak se máš a pojďme ho obejmout a pohladit a třeba i namasírovat a uvařit mu třeba dobrou večeři a poděkovat za to, že o nás pečuje a že nás má ráda, že ho máme taky rádi, jo. Protože, jak říkám, my ženy to chceme slyšet a ono i ty muži by to hrozně rádi od nás slyšeli, že vlastně jako jim to i dodá takový ten náboj, že to má všechno smysl, jo. Tak já tady teďka nemluvím vlastně jakoby o charakteru, jo. Muž třeba, který žije, jo, který je agresivní a škaredej na tu rodinu, tak ono se to tam taky někde muselo vytvořit v tom dětství. Ono to, ta agresivita vlastně má ty svoje důvody, jo. Že se to prostě někde v minulosti vlastně vytvořilo a proto se to přenáší do tady tohohle z toho bodu, do toho okamžiku, do té budoucnosti, jo. Ale většinou vlastně to má svůj důvod, jo. Nedělejme vlastně z těch mužů takové ty schránky bez duše a bez srdíčka, jo. To, že vlastně oni nepláčou, že to nejde vidět, že by, jakoby, že jim netečou slzy, neznamená, že neumí plakat. Oni pláčou vnitřně, jo. Ještě bych se dneska chtěla zmínit o tom, že o těch depresích, jo. Ono, když má vlastně žena depresi,
tak ta deprese je úplně jiná vlastně, než když ji má muž. A jiná je vlastně v tom, že my, jak jsme taková ta jemnější seance, nuance, jo, jak jsme prostě taková ta jiná energie té ženy, tak my vlastně dokážeme vnímat, protože ty muže k tomu nikdo nevedl, jo. A my vlastně dokážeme vnímat, že kolem nás proletí motýl, zastavit se a říct si, wow, ten je krásný, jo. A nebo pěkná kytka, nebo úsměv dítěte nás dokáže rozveselit a potěšit. My ženy si vždycky najdeme něco, prostě co nás pohladí po tom srdci, jo. Když to vlastně ten muž, když už se vlastně dostane do jakési deprese, tak je to taková propast, z které se těžko ti muži vlastně dostávají ven, jo. Protože oni vlastně jako by nebyli naučeni k tomu záchytnému bodu, jo. Tam prostě byly stanoveny striktní pravidla už od toho narození a už od těch minulých životů, jo, kterých oni se vlastně musí držet, jo. Takže ono, když vlastně muž spadne do té deprese, tak je to opravdu taková propast, z které se potom hodně těžko vlastně vytahuje ven, jo. Ono si můžeš i všimnout vlastně, že když nějaký muž spáchá sebevraždu, tak je to vlastně, že si potom říkáme, jako, jak to, jako, teď on vypadal úplně šťastný, on spáchal sebevraždu. A to je přesně ono. Jako, jo, ono ti muži prostě jakoby nemají naučení mluvit o těch svých pocitech, jo, a o tom, jak se cítí, jak se mají, jo. Oni si to všecko zavírají do sebe a tam to jak si potom vře, jo, a mají co dělat jako s tím, aby to dokázali zpracovat a mají pocit, jako, že s tím nesmí jít na povrch, protože je vlastně učili, že muži nepláčou a že vlastně by byl měkký, kdyby to řekl, jako, že se necítí dobře a že je smutný a že se mu něco nelíbí. Jo. Takže oni se to tam v sobě takhle ukotvujou a pak se všichni diví třeba, že skončil třeba na psychiatrické léčebně nebo že začal pít alkohol, brát drogy, jo, a všechny tyhle věci, jo, že vlastně oni opravdu spadnou do jakési propasti, z které potom těžko prostě vychází ven. Taky bych chtěla říct, že muži mají průvodce úplně jiné než ženy energeticky a ti jejich průvodci jsou nádherní, jo. Ono i průvodci ženy jsou nádherní, ale ono, ta vibrace vlastně toho průvodce a muže, mužské energie je neuvěřitelně jemná. I přesto, že ti muži jsou jakoby takový tvrďáci, tak mají vlastně ty průvodce tak krásně jemné a tak jakoby silné, jo, zároveň, jo, že jsou opravdu ti jejich průvodci úplně jiní. Já bych ti chtěla poprosit, milá duše, ženo, aby si vlastně, chtěla bych poprosit ženy, nás ženy, abychom nezapomínali na to, že i ti naši muži, ať jsou to otcové a naši přátelé, jo, a náš přítel, manžel a podobně, že i ti muži mají ten svůj svět, který není absolutně jednoduchý. Je plný zmatků, jo, a plný bolesti, jo, a plných vnitřních slz, jo. A pojďme jim poděkovat za to, že jsou. Jo, pojďme jim prostě třeba tady prostě pod to video do komentářů napsat něco pěkného a poděkovat jim vlastně za tu jejich přítomnost a za tu jejich odvahu, jo, a za to, že vlastně strpí prostě i ty naše nálady a všechny tyhle věci, jo. Prostě pojďme jim poděkovat za to, že jsou. Já ti přeju moc pěkný den anebo večer a zatím ahoj a děkuji. You're a picture in a frame.